Ano. A teď vám řekneme, jak se správně za sebe vraždí. Takže si třeba můžete oběsit první kůl, můžete si dát pak můžete, co se ještě můžete si dát pánu do rybníka a tam dát fen. Ale zaplý, to zase musíte mít dloužabač, že rybník u baráku a to. Nebo můžete skočit z okna na koleje. No, pak můžeme. Jo, pak můžete se předavkat troškama, potřezat skočit z okna na koleje, to vás přijde vlak. Vy se pak skutáníte do rybníka, jo, tak se utopíte a zmrzíte, jo. Tak to je takový, no, teď seš na hosty. No, ještě můžeme. Tady je moc lidí. Tak třeba... Víte to? Tak se taky můžete zabít. No, jsem. Ne. Já jsem ho trefila. A to je co za způsob? To se jmenuje... Jak se to jmenuje tenhle psychá smrt? Papuče vraždí. Otrávíte se, anebo máš na něco jsme nového vymyslet. No tak povídejte. Taky se můžete umačkat damu. Jo. Když se dostanete, nebo se necháte šlapnout, že třeba. Dávat slaváky na zašto. Jako vláhnout na jo, můžete třeba skočit pod metro, že? To je zajímavé, víš co? Ne, to by bylo... A ještě elektrický šok dostat, že? Tak dobrý, ne? Křeslo, no. Tak jak sexy křeslo natáhnete pro, ukážete si. A je po vás. Ale nechcete si prášku tady. Jo. A nebo třeba můžete ještě předbrat, no? Tak můžete třeba vykrat banku a tak